Rozhodně nebudu přehánět, když řeknu, že série filmů o četnicích ze Saint-Tropez představuje vrchol francouzské komediální tvorby. Jedná se o díla, která lze donekonečna reprízovat a některé hlášky a situace doslova zdomácnili. Obravte se, zapněte si to! Hej, vítám! Jo, šéfe. Sem se dívejte, vždycky sem! Jo, šéfe. Natočeno bylo celkem 6 filmů mezi roky 1964 až 1982. Sérii ukončila náhlá smrt herce ústřední postavy Louise de Funèse pár měsíců po natočení posledního dílu. Pro českého diváka má četnická série navíc přidanou hodnotu, a to vynikající dubbing v čele s dabérem Františkem Filipovským. Po boku Louise de Funèse se objevilo několik skvělých herců. Jejich životy skrývají úspěchy, neúspěchy, tragédie i bizarnosti. Pojďme se spolu podívat na životy herců z legendárních četnických filmů. Promiňte, madame, spletl jsem si asi pokoj. Nevadí, veliteli. Cryšote! Louis de Funès, který stvárnil ústřední postavu cholerického Cryšota, se narodil 31. července 1914 v Paříži a původně se věnoval různým povoláním jako aranžér, fotograf, účetní nebo prodavač. Až v roce 1941 začal navštěvovat hereckou školu a získával první filmové role. Opravdový průlom však nastal až s filmem Četník ze Saint-Tropez z roku 1964, kde se poprvé ukázal v roli Cryšota, malého cholerického četníka, který šikanuje své podřízené a podlézá svému veliteli. Podívejte se, pane veliteli, to je ale krásný, no, podívejte se, otevři mi to. Po masivním úspěchu prvních četníků se role jen hrnuly. Kromě 600 četnických filmů si zahrál i v trilogii o Fantomasovi a filmech jako Křidýlko nebo Stehínko, Velký flám, Pošetilost mocných nebo Oscar. 64 miliony ve špelcích, 64 miliony v penězích zmizelo a všechno tvojí vinou. Tak podívejte se na ně, jak blbě kouká. Louis de Funès byl dvakrát ženatý. S první ženou vydržel 6 let, s druhou, která byla praneteří spisovatele Guy de Maupassanta, pak po zbytek života. Měli spolu 2 syny a až několik let po hercově smrti vyšlo najevo, že měl ještě jednoho syna, Daniela, se kterým se slavný herec stýkal tajně, protože druhá manželka si to nepřála. De Funès miloval luxus. Polovinu života prožil na zámku, kde se věnoval své lásce, pěstování růží. Vyšlechtil dokonce jednu odrůdu, ta byla také pojmenovaná po něm. La Rose de Louis de Funès. V pozdějších letech trpěl srdečním onemocněním, které bylo důsledkem přetížení při jeho komediálních vystoupeních. Po 2 srdečních infarktech ho v lednu 1983 postihl infarkt třetí, který byl fatální. Bylo mu 68 let. Cryšote? Ano, pane štábní. Kolik vám je let? Pátek, pane štábní. Pátek, no to se vás neptám, ptám se, kolik vám je let. Tak sobota. V prvních 3 dílech, které osobně považuji za nejlepší, stála po boku strážmistra Cryšota krásná a rozverná dcera Nicole v podání herečky Geneviève Grat, která se stala idolem nejednoho muže. Jelikož se stáhla do ústraní, je o ní velmi málo informací. Narodila se 5. července 1944 při překotném domácím porodu. Víme, že matka byla architektka a otec pracoval jako typograf v novinách. O sourozencích nejsou žádné informace, a tak se předpokládá, že byla jedináček. Proč jsi tak přísnej, tati? Budeš děsně nepopulární. Četník představuje pořádek a ten je nepopulární vždycky, pozor! Cože? A nic, co mě jen tak uklouzlo. Matka z ní chtěla mít architektku, ale to nebylo nic pro ní, bavilo jí tancovat a zpívat. Díky svému obřímu nadání jí bylo nabídnuto angažmá ve velkém divadle, ale balet nebyl nic pro ní, raději navštěvovala herecký kurz. V roce 1959, kdy jí bylo 15 let, si dívky všimnul filmový producent a nabídl jí práci v Římě. Velmi rychle se pak stala vyhledávanou herečkou a hrála v několika filmech, seriálech a v divadlech. Za zmínku stojí třeba filmy Kapitán Frances nebo Sandokan opět v akci. V roce 1964 se zúčastnila konkurzu na film Angelika Markýza Andělů, který vyhrála, ale nakonec se nechala přemluvit a dala přednost roli Nicole v legendární komedii Četník ze Saint-Tropez. Co je? Asi úpal. Já mám halucinace, jinak se to nedá vysvětlit. Nebo to vidíte taky, pane veliteli? Vidím, když ho to docela zřetelně. Co je to? Co je to? Ale tati, co by mělo být? Koukej mazat! Proč, tati? Geneviève Grat se stala hvězdou nejvyšší velikosti. Neustále dostávala velké množství nabídek a novináři ji sledovali doslova na každém kroku.
neunesla popularitu a začala mít psychické problémy. Rozhodla se prostě zmizet. Dokončila domluvené role, ale nepřijala již nic nového. Odmítla dokonce účast na dalších četnických filmech a tak, jelikož s ní počítali, museli narychlo přepisovat scénář. Útočiště nalezla v Gers, kde žili její přátelé. Klid jí ale nebyl dopřán, naopak byla přímým svědkem zcela bizarního příběhu. Poblíž přátel, kde pobývala, stojí zámek St. Larry, rodinné sídlo starého šlechtického rodu. Tam se seznámila s Igorem Pagdanovem, pohledným mládencem se šlechtickými kořeny, mimo jiné českými, do kterého se okamžitě zamilovala a narodil se jim syn Dimitri. Igor a Kríša Bagdanovovi byla slavná dvojčata, která měla ve francouzské televizi populární show o science fiction. Oba byli vědci, dost možná na hranici geniality, a jak už to tak bývá, žádný dar od přírody nezůstává bez protiváhy. Postupem času začali oba bratři podstupovat jednu plastickou operaci za druhou, až se to stalo jejich závislostí. Igor trpěl výbuchy vzteku a mohutně podporovaný svým bratrem, který každou jeho přítelkyni nesnášel, dokonce zpochybnil otcovství Dimitriho. A tak žena Věr vzala syna a zmizela z dosahu děsivého otce svého dítěte. Odstěhovala se na venkov, kde se seznámila s Annie Chaplin, jednou z dcer Charlieho Chaplina. Pracovala sice v televizi, ale jako produkční. Poslední film natočila v roce 1983. Dvojčata Bagdanovovi se postupně díky plastickým operacím změnila v monstra. Zemřeli na covid na přelomu roku 2021 a 2022 v rozmezí pouhých 6 dní. Měli společný pohřeb a spolu jsou i pochováni. I když byla viděna na jejich pohřbu, žena Věr nadále velice pečlivě střeží své soukromí. Na veřejnosti se vůbec neobjevuje a dle svých slov je takto šťastná. Podívej, tati, jak se ti líbí tohle. To nemyslíš vážně? Že to slečně ohromně sluší. Opravdu kouzelně. Ale paní Vašonová, to přece... Paní Vašorová, mazej! Aufweis! Postavu Gerbera, velitele četnické stanice, která je zásadní pro většinu vtipů, si zahrál Michel Galabru. Ten se za svůj život objevil ve 200 filmů a jeho láskou bylo divadlo. Na prknech vystupoval celý život a sklízel jeden úspěch za druhým. Divadlo tak miloval, že si na sklonku života jedno pařížské dokonce koupil. Ale to už je vrchol všeho! Co vás čerti berou? Děláte si ze mě blázny? Michel Galabru se narodil v roce 1922 ve městě Safi, v tehdy francouzském Maroku, jako syn stavebního inženýra, který měl na místě naprojektovat přehradu. Michel v mládí hrával fotbal a dokonce tak dobře, že byl v jednu chvíli blízko kariéře profesionálního fotbalisty. Po maturitě odešel do Paříže, kde se živil jako pojišťovací agent a studoval herectví. Studium ukončil jako nejlepší absolvent oboru moderní a klasické komedie a v roce 1950 se stal členem divadla Komédie Française. Odtud to měl velice blízko na filmové plátno. I přes vizáž ničím nevyčnívajícího obyčejného Francouze patří k suverénně nejobsazovanějším francouzským hercům. Slavným se však stal až díky filmu Četník ze Saint-Tropez. Objevil se ve všech 6 četnických filmech. Jeho velitel Gerber zastínil všechny ostatní postavy, kterým kdy vdechnul život. Your flowers are not beautiful. My flowers are beautiful. Your flowers are not beautiful. My flowers are beautiful. Vaše flowers jsou hnůj! Hnůj! Excuse me, I'm sorry. Tak se odpovídá veliteli. Chybělo přitom málo a velitele Gerbera by si místo něj zahrál Pierre Mondy, jenže ten na poslední chvíli odřeknul a tak režisér kontaktoval právě Galabru. Ten zprvu váhal, nelíbil se mu ani scénář, ani postava a ani místo. Strávil totiž v Saint-Tropez dovolenou, která se nevyvedla. Nakonec však svolil a hit byl na světě. Louis de Funès a Michel Galabru se během filmování spřátelili a o to víc Galabru zasáhla Funèsova smrt jen pár měsíců po dokončení filmu Četník a Četnice. Navíc už v průběhu natáčení posledního četnického filmu zemřel sám režisér Jean Giralt, a to v pouhých 58 letech. Prožil jsem chvilku poblouznění. Po druhé v životě. Kryšote proboha. Ať se to nedoví Žerména, moc prosím. Pan velký náčelník si pěkně užíval a maličký Ludvíček má teď za něho platit účty.
Galabru se oženil v roce 1950 se svou první láskou, výtvarnicí Anne Jacquotovou. V roce 1969 však potkal zaměstnankyni ministerstva spravedlnosti Claudii Etevanonovou, která byla o 20 let mladší a okamžitě se do sebe zamilovali. Galabru však nechtěl ublížit své manželce a tak celé desetiletí pendloval mezi dvěma domácnostmi a v utajení dokonce vychovával svou dceru Emanuelu Galabru. Nakonec však musel s pravdou ven, přičemž způsobil velký skandál, protože Claudie v té době pracovala jako tisková mluvčí ministerstva spravedlnosti. Manželka Anne se navíc odmítala dalších 10 let rozvést a tak se mohli Claudie a Michel vzít až na začátku 90. let. Osud jim však dopřál jen pár šťastných let. Claudie byla v poměrně mladém věku diagnostikována Parkinsonova choroba. Dlouhé roky postupně slábla a nakonec ztratila i vzpomínky. Zemřela v roce 2014. Zlomený a unavený Galabru pak 4. ledna 2016. Bylo mu 93 let. Bytosti z kosmu jsou už mezi námi. Vzali na sebe lidské tváře. Právě proto jsme vzýročili zvláštním opatřením. No tak neřvete na nás, protože už víme, jak se s nima zatočí. Roli manželky strážmistra Kryšota si zahrála půvabná Claude Jeansaat. Poprvé se objevila ve filmu Četník se žení, jehož ústřední děj byl vystaven na vztahu Kryšota a Josefy. Objevila se pak v dalších dvou filmech Četník ve výslužbě a Četník a Četnice. Ve filmu Četník a mimozemšťané, kde měla Josefa nezanedbatelnou roli, nemohla Claude hrát, protože měla závazky v divadle a na tento díl ji vystřídala Marie Mubon. Louis de Finesse si ale i tak užila do syta. Zahrála si s ním totiž v mnoha jiných filmech jako Křídílko nebo Stehínko, Oscar, Zelňačka nebo Senzační prázdniny. Ludvíku! Nahoru? Pozor! Co jsem říkal? Předí mláčku. Claude Jeansaat se narodila v roce 1927 a o 20 let později absolvovala Pařížskou konzervatoř dramatických umění. Podobně jako mnozí další herci z Četníků, začínala v divadle, přičemž se objevovala v malých filmových rolích. Ke slávě ji nakonec vytáhl sám Louis de Finesse, když ji prosadil do filmu Oscara Senzační prázdniny jako svou filmovou manželku. Následně pak hrála po Finessově boku v dalších 8 filmech, včetně 3 pokračování četnické série. Až po Finessově smrti se od herce Michela Galabra dozvěděla, že ji Finesse tajně miloval. Byla tím doslova šokována, protože on své city dokonale skrýval. Claude Jeansaat hrála v různých rolích až do své smrti v roce 2016. Bylo jí 89 let. Když jsem se rozhodoval, jaké osudy vytvořím, hledal jsem něco, co už v dnešní době stěží někdo natočí. A i když měla 6-dílná filmová série o četnících ze Saint-Tropez kvalitativně sestupnou tendenci, jako celek představuje jádro zlaté éry francouzské komedie, která se v dnešní době stěží vrátí. Je to klenot, který dokáže rozesmát 10-leté dítě, stejně jako 80-letou babičku. Je to klenot, který porazil čas. Bolí vás to? No, no, bás, no, bolí. Kdo vám to udělal? Udělala mi bás, ne? A kdo? A Batiše. A Batiše. No jo, takhle bás udělala nás matka představená a Batiše. Oh. Jo, jo.